Můj táta byl Slovák, Slovák z východu, kdysi naši příbuzní odpluli někam za vodu. Táta odešel do Čech a tam se oženil, já se v roce 52 mámě narodil. Táta dělal v dolech, zbíječku dobře proved, nějak to však nevyšlo, s mámou se rozved. Když mi bylo 26, taky jsem se oženil, i já se od lože i stolu odloučil. Zestánul jsem a chodil klábosit do kavárny, že jiný to nebude a je to už marný, tak mi táhlo 60, zdraví bylo dobrý, jenže přijdu osudu, podivuhodné souhry. Dostal jsem dopis z daleký Havaje, zdědil jsem 20 miliard, páni to teda je. Učil jsem doposud hraní na kytaru, ale jako bohájce mi odložil na almaru. Koupil jsem si nádherný Ferrari červený, jezdil jsem po dálnici 300 jako šílený. Nechal jsem postavit sídlo 30 místností, koupil jsem oboru pro svoje nový známosti a tam jsme stříleli jeleny a daňky. Netušil jsem, že si dělám na duši černý kaňky. Koupil jsem továrnu s ní 5000 dělníků, abych byl já osel ve větším balíku. Lítal jsem do Versailles vlastním letadlem, doslova ztrácel jsem pod mnou pevnou zem. Jako správný mastňák ultralajcem si koupil do kurzu výcvikovýho, hned jsem nastoupil. Byl jsem velký frajer, instruktora podplatil, několik dnů potom jsem na to doplatil. Zřítil jsem se do lesa a zlámal si vaz, teď jezdím na vozejku zralej na provaz.